Náš dnešní hostok nám neměl úplně nejdál, jelikož dnes je tu s námi zpěvačka a taky naše kolegyně, moderátorka Frekvence 1, Marta Jandová. Ahoj, Marti. Ahoj, ahoj. A ty jsi byla před minulý týden v Londýně, byla si ve studii Harryho Potra, což je místo, který musí naštívit každý fanoušek. Já, si já, myslím. já, jsem trošku, já, mám, já, jsem trošku ostuda v tomhle, stům, já se tam teprve chystám. Nicméně, jak velký fanoušek Harryho Potra ty seš? Já jsem to sledovala úplně od začátku. Takhle, musím se přiznat, když vyšla první knížka, kdy začal ten boom, kdy prostě to bylo úplně neuvěřitelný, tak jsem malinko ohrnovala nos. Říkala jsem si, Ježíš, Mara, co... Já to nemám ráda, když jako... Taková ta mánie. No, ta mánie mě vždycky trošičku leze na nervy. Jenomže pak jsme byli v Německu na turné a já jsem vždycky si procházela ty města, ve kterých jsme hráli a šla jsem kolem knihkupectví a tam prodávali první díl, takový ten, taková tam měkká vazba, asi za pět marek, to bylo ještě za doby marek v Německu. A tak jsem si říkala, hele, za pět marek si to koupím. A začala jsem to číst, bylo to tady ještě v angličtině, takže jsem si ještě musela vyhrávat slevíčka jako Magic Wand, jsem nevěděla, že je prostě ta hůka. Oni no, tam jako ještě spoustu, ho. že jo, vymyšlených nových slov, kterými no, který vymyslela tak no, ty se nepřiloží. Ale úplně mě to vtáhlo, ta knížka, že jsem ji přečetla opravdu jedním dechem. Tak jsem se pak koupila všechny v angličtině, pak jsem se ještě koupila jednou všechny v němčině. Pak jsem se odstěhovala do Prahy, koupila jsem si je všechny v češtině, takže to dva fakt jako ve třech jazycích. A můj manžel ještě. Tak a když jsem potkala mého manžela, tak on jako žádný uh, nebyl fanoušek. A než vyšel ten poslední díl, tak já jsem mu řekla, hele, seš se mnou, žiješ se mnou, Musíš. pojďme udělat jeden víkend, a volný víkend, pojďme prostě dát všechny díly za sebou tak jsme to dali a potom jsme šli, já nevím, v sobotu večer, no v neděli dopoledne, já už to nepamatuju, prostě jsme šli jako na hezky z těch pyžam, a hranolek, tak jsme přes ten víkend koukali na všechny ty díly, tak jsme šli do kina podívat se na ten úplně poslední díl. On mi řekl, že se díky tomu stal velkým fanouškem. A pak se narodila Maruška, že jo, sice je teprve devět, ale skoro všechny díly už věděla, i když jako je to až pro starší, potom je to hodně drsný, ale strašně se jí to líbí. Potřebovala vědět, do jaký koleje patří a tady to všechno možný. Tak jsem právě, tak jsme si řekli, že jí to dáme pod stromeček, ale že to tam vlastně je trošičku na podstroveček, protože jsme tam chtěli sami. <laughs> a, a bylo to super, protože díky ní já jsem třeba ten první díl vydělala asi desetkrát už. A dokáže říct, který díl je tvůj nejoblíbenější a která postava je tvoje nejoblíbenější? Um, no teď těžký. Já mám ráda Rona protože on je takový trošku outsider, ale vlastně hrozně důležitý. Hermioně závidím, jaká to je šprtka, protože jsem nikdy nebyla, hrozně bych to ráda chtěla být, aspoň teda teď ve škole možná ne, ale teď bych chtěla být šprtka a, a všecko vědět, co jsem se kdy měla naučit a na co jsem se jako vyprdla. Um, já mám nejradši ty začátky, protože tam není ještě to zlo tak hrozně moc. Já s tím prostě mám, mě to, mě to dělá špatně se dívat na to, jak třeba tady umírají lidi ve filmech, jako vůbec, a koreč za chvíli pohádce v úvozovkách. Takže uh, první tři, čtyři díly, vlastně ve čtvrtém už je první smrt, no, ale první tři díly jsou skvělý čtyři, ne? I, když i, i, i to, tou smrtí ten čtvrtý. <laughs> jo, já taky musím říct, že jako jsem velký fanoušek a spíš tíhnu právě k těm pohádkovým jedničkám a dvojkám ano, a ta, ano, ano, kde přeště, ještě, tak, kde, je to ještě pohádka, ne, ne horor, no. <laughs> Ano, je to tak. <laughs> a, takže vy jste byli ve třech v Londýně ve studiích? No ne, já jsem ten nápad o těch ještě řekla mojí maceše, uh, ženě mýho táty Aleci, která má vlastně moje dvě malí ségry. A mořušce mojí je 9 a mým sestřičkám je 10 a 13. Takže Homolkovi vyrazili. Přesně tak. Tožná, <laughs> do, na, táta řekl teda můj, že nepojede, že jako ať si na do hry ho potrademe sami, ať jsou rání po Londýně, že jako na to jako na, nemá čas a náladu. Takže můj muž měl pět žen sebou. Chudák. <laughs> ale bylo, no, to, chudák, super, chudák, bylo to, je, to, super, bylo to super. on se hodně hodin. docela vyzná, takže on nás tam potom jako protahával, ať se to trošku projdeme, ale tak bylo to jenom víkend, tak to znamená hrozně málo času. Mm. No a co všechno teda je v těch, já jak jsem tam nebyla, tak mě to samozřejmě zajímá, co všechno je tam k vidění, kromě té ječící mandragory, kterou ty jsi měla na Instagramu. Je to byla plně úžasná. Co tě je tam strašně moc věcí. Jako ono to je spíš výstava. Člověk, který třeba byl zvyklý, nebo který už někdy byl třeba v Americe, v nějakém tom Disney nebo něčem takovém, tak to se jako nedá očekávat, jo? že takový ty rozmazlenci právě, co to znají, ty, ty zábavní parky z Ameriky, a to, je, tato je víc výstava. A člověk tam vejde, je tam obrovská hala s drakem a potom to jakoby začne, tam než jdeš ve frontě, pak ti řeknu, že další místnosti, dvě místnosti, tam se nesmí fotit, tam ti vlastně jenom vysvětlou, jak to tam všechno funguje. A pak jdeš přes ty, před ty velký vrata, velký dveře, které vedou takový té hlavní místnosti, kde oni měli večeře, tam jaký vlas, večeře, obědy, různé události a tak dál. A to bylo neuvěřitelný pět. A jsme stáli v první řadě zrovna. A ta holka se zeptala, kdo by chtěl otevřít ty dveře. A Maruška moje z nějakého důvodu zvedla tu ruku. Ještě tady nějaká větší, tak ona je vybrala obě. A každá vzala jedno to křídlo. A otevřeli ty vrata do tady ty místnosti, kde byly ty stoly stalíře, malí tady tam nějaký čaroděj um, a, bylo to prostě úplně najednou se člověk ocitl v tom filmu. A potom se šlo dál a je tam spousta expozic, vidíš tam ty originální kostýmy, originální paruky, vousy a tady ty všechny věci, všechno to je s popisem, můžeš mít ty sluchátka v uších a pouštět si přesně v angličtině, ještě nevím v jakých jiných jazycích, a jsme to neměli, protože jsme byli s dětma. Uh, tak si přesně přečteš, kdo co dělal, kdo, kdo měl kdy tohle na sobě a jde to dál, vlastně tam máš kostýmy kompletně všech, i takových těch uh, krásnohůrek a, a, jak mají ten klobouk s tím jedním rohem. Je, je tam jako fakt všechno, do toho jsou ukázky různý z filmů, do toho jsou tam ty věci, třeba v Gringotově bance, takový ten vozík, kterým se potom jde do toho podzemí. To asi to se ne, nemůže člověk tam projet. Bohužel co. ne, bohužel ne. A je tam Gringotová banka, ale to máš jako fakt pocit, že si vyšla do nějaký banky, protože to uvěřitelně, jako tam třeba jsou, jak jsou ty mramorové sloupy, tak tam je ukázáno, jak ty sloupy ty, ty lidi kreslili, jak to dělali, protože to není samozřejmě mramor. Hmm nebo jak je tam kus toho lesa vlastně do kterého se jde s Hagridem. Je to takový zamlžený, stojí tam ten patronus Harryho Potra, takový ten jelen nebo co to je. A, takže je to neuvěřitelný. Člověk tam chodí a jak Alenka v říši divů, i když tam je spousta věcí právě třeba za sklem, nebo, nebo tam je místnost, kde profesor Snape míchal všechny ty různý lektvary. ty potions, ty lektvary. A ty hrnce se míchají sami. nebo tak, nebo je člověk doma u Weasleyu, takže tam jsou ty pletací ruce, které se mi pletou, nebo někdo, nic který sám prostě umývá nádobí. A pak se jde ven, venku um, je domeček těch dadlijů v té zobí ulici, tam je ta nafouklá teta, nebo tam je ten krb, ze kterého vylítávají všechny ty dopisy, že jo, z Bradavic. Mm -hmm. um, potom v skleních těch Madra mandragor, je tam takový ten, uh, ne double decker, ale ten triple decker fialový, ve kterém hry vlastně... Záchranný je autobus. Tom, přesně tak, i s postýlkama, takže je hrozně hezký. A je tam ten most vlastně, na kterém se taky hodně odehrává v Bradavicích. A potom se zase dovnitř a tam najednou se člověk odstne na nádraží, takže si může projít tím vlakem, koukat se, jak vypadají ty kupé, udělá si fotky s tím vozíkem na půl A pokračuje to dál a dál. Je tam toho fakt strašně moc. Mně teda se třeba i líbily věci, kdy ukázano, jak se dělají ty speciální efekty. Třeba když Harry se koupe v té vaně s tím tím vejcem a v tom okně, v té vitráži najednou ta pana se začne no, hejbat, no. tak to se dělá v tak, dělalo v takhle malinkém prostě nějakým, jakoby domečku, který vypadá jako ta koupelna s takovou hadicí kamerou, aby to pak mohli pořádně dokreslit. Jsou tam ty ruce těch skřetů, jako fakt neuvěřitelný. Člověk sám dozví vlastně úplně všechno, ale my jsme s dětma potřebovali 4 hodiny i s jídlem. Kdybych byla bez dětí, tak bych tam byla třeba 8 hodin, protože bych to všechno četla, všechno Já, bych zkoumala. A samozřejmě se můžeš projet na koštěti, že jo, za, zelenou, no před zelenou zdí a takový, je tam ukázané, jak funguje ten neviditelný plášť, že z jedné strany je normálně, a z druhé strany je právě zelený. zelený a tak, Takže jako nekonečný, je to nekonečný, je to krásný. Byla jsi už někdy předtím v Londýně? Já jsem v Londýně byla uh, asi dvakrát, ale vždycky hrozně krátce. Vlastně jsem tam byla na jeden koncert s Vaškem Noidem Bartou pro Eurovizi. To bylo v roce 2015. co jsme moc času neměli, že jsme se podívat, uh, samozřejmě do toho centra, na Big Ben a tak dál. A byli jsme u doma Freddyho Mercuryho. A jednou jsem tam byla, na nějaký akci, kde byla, kde jsem se potkala s Gary nebo Jerry, a jiný to vyslovuje Wells ze Spice Girls, tak to mám jednu, to mám s ní fotku ještě takovou. Jaský. A jsme taky trošku chodili po Londýně zase s kamarádkama spíš. No. Co se ti na Londýně nejvíc líbí? Za tu dobu, teda, co si tam stihla vidět. Mně se rozdělí ty cihlové domečky, takový ty, jak prostě, když člověk jde domů, tak jde buď schody nahoru nebo schody dolů. Je to je tak, tak je ten starý New York vlastně jo, trošku. Jo. Um, líbí se mi furt, že to je evropské město, ale trošičku jiný. Je to tam prostě, je to tam prostě, to na tebe, trošičku jiným světem. A já jsem poprvé v Londýně byla až asi ve 30. Takže mi to vlastně strašně dlouho trvalo, a viděla jsem všechno v Londýně, vlastně jenom z filmů nebo z nějakých prostě fotek a tak. Um, ale musím se ho ještě víc projít. Potřebuju to, mně se být. líbí ta moda. Byli jsme i podívat, byli jsme se podívat v Notting Hill a to máš pocit, že každý ten člověk tady tam prochází, že zrovna vyšel z nějakého modního časopisu, jak jsou jako oblečený. To my tam s batohem na zádech, s nějakou krátkou teplou bundou a s teplými botama, a jsme furt chodili, že po, těch městech. A oni tam ty kabáty a ty šály a ty čepice a super boty, prostě krásně nalíčený a vystylovaný. No, Maria, já jsem tady skoro v teplákách. To A jo, moje na, naši, když tam byli s mojí segrou před pár rokama, tak to taky jako ta Nevypad, já ta si to přesně chtěla užít a věděla, že bude v tom Londýně, takže ta si tam nabalila garderobu prostě a, a jako od, odmítala tam chodit přesně jako v mikině a s Baťohem na zátě. Přišli si krásnou kabelku a byl to na podpadku. No to nevím, paní se dobrý. <laughs> <laughs> Kolik bys toho pak ušla? Asi půl kilometru. <laughs> a pak bych chodila bosky. <laughs> V neděli 12. února tak vyšel první díl na YouTube, na YouTube kanálu Jando. A teď je to Jandovic nebo Jandovíc? Tak vlastně v oboje. Já jsem to vymyslela jako Jandovíc, protože jsme Jandovic, ale chceme ukázat víc vlastně. Ale jako slyšela jsem spíš, že se říká Jandovic. Teda. Jo, takový, takový je to jednoduchý. Mě to je vlastně jedno, hlavně, že se na to lidi podívají. A v rámci těch videí, tak vlastně tam jde o rekonstrukci chalupy, kterou ano. budete dělat s Alicí Jandovou a s Martinou Jandovou, ano. což jsou tvoje macešky, jak ano, ty říkáš ano. hezky. A jak se těšíš na tenhle projekt? No, strašně moc, já jsem ho vlastně vymyslela. Já pořád jsem kreativní. Martina si koupila tady tu chalupu a zjistila, že na všechno sama, že vůbec neví, jak to může se sama zrekonstruovat. Že, uh, třeba má obrovskou zahradu a v létě furt postovala nějaký videa, jak nosí jabka prostě kýblem. Když si mi řekla, víš, že je takovej, taková věc, kterou prostě přes ty jabka přejdeš a máš je jako, se je odsypeš, zase ten sběrač a tak dále. A že na tohle, tohle a na tohle, tohle. Ona, aha, tak já to všechno tady dělám těma středověkem má ještě věc, to tady mám prostě mojí starý stole. Tak jsem si říká, hele, co z toho udělat jako nějakou legraci pro lidi? Protože chalup se koupilo za strašně moc. A způsob, malo kdo ví. Malo kdo ví, jak, přesně tak. A takový to udělej si sám, že jo, do it yourself, to je to jako taky docela, že to lidi prostě se snaží hodně dělat. Tak jsme si řekli, hele, my tři holky z města, my to přece musíme zvládnout. A vtipný je, že každá jsme úplně jiná. Já jsem taková, ta, já bych nejradši abych udělala samý dekorace, abych nejři, udělala tu omítku a, a tato, dala bych tam ty pelargony do těch okna, a udělala bych to a tam to, a dala bych tam houpačku a tak. Potom um, Martina to zase by si všechno lidi vykouřila, aby tam byl ten dobrý duch a dala bych tam tu sochu toho budhy a samozřejmě musí se upravit ten septik, ještě nedávno vůbec nevěděla, co septik je a tak já už chatu mám, tak já už vím, co je septik několik let. No a pak Alice, která sice jako žije v domě na zahradě, ale o to zahradu se spíš stará můj táta. A Alice je spíš taková, jako, že všechno musí jít rychle, hlavně ať je to praktický, nějaký extra kitky, jo, kitky jako do květináčů na barák, ale nějaký záhon, proč, jako stejně tady psy, kočky. To má taková ta praktická, udělejme to rychle, pak se radši za zacvičit a za zaběhat a tak. <laughs> a říkala jsem si, že humor máme podobný že to přece musí jako nějak dobře fungovat. Zatím jsme natočili asi sedm dílů. A mám pocit, že to je čím dá tím lepší. A včera jsme vlastně dali, na, no, v 12. jsme dali na Instagram, na YouTube, náš první díl, což vlastně není úplně první díl, je to jenom vysvětlení. Takový, takový pilot. Přesně tak, aby jsme ukázali, jak vypadá se ten dům, jak se ta zahrada, jak nás vlastně přemlouvala k tomu, jakože že, takže na, přišla a říkala, takže v létě uděláme ten plot. Říká, ty, říkala, <laughs> 1500 metrů zahrady a kolem jsme takový ty laťky plotu, už to vidím, jak to ve třech jako natíráme, jen tak jako během jednoho odpoledne. Jo? Tát, jako no, ještě, jo. Ještě, ještě než se dobře, po, dobře. pobavíme víc tady o, o, to, o tomhle projektu, mě hrozně zajímá teda tyhle zážitky z toho otužování, který jste právě s Alicí a s Martinou teď konhecli nedávno. Jak, jste, jak vás to napadlo? jak jste se dlouho přemlouvali navzájem, jak jste se připravovali a hlavně jaký pocit to pak z toho byl? Tak no to je tak, že na té zahradě se teď ještě moc dělat nedá. My jsme to začali vlastně natáčet, když přišly ty nejhorší mrazy, kdy zahrada je prostě do ní ani nekopneš, že? to je jako kus ledu. Tak jsme dělali <coughs> něco pro ptáky, krmítka, budky, nějaký to krmivo a tak dále. začali jsme se věnovat tomu, jako co dělali třeba, že sami ženský bojej na nějaký tý chalupě, zabezpečení, jak se pořádně udělá oheň, jak, jak v krbu. Dokonce jsme Můžu pejkali špe, špekáčky, to všechno bude v těch následujících dílech. Každou neděli vlastně vyjde jeden. No a, a pak jsem říká, to jak na zahradě nemůžeme dělat zrovna nic, ale co se, co lidi dělají na zahradách, v zimě, teda už to je starý trend, my jsme vlastně fakt jako naskočili na vlak, který už dávno ujel víceméně. Já si myslím, že ono už to, už to trošku upustilo od té popularity a jako tuhle zimu mi přijde, že není úplně každý jako no, v ledové vodě, takže to <laughs> zase můžete jako rozjet. Přesně tak, je dobře. A tak jsem si říkala, tak co dělat v tady té době? A tak mě napadlo právě, že tu Blanku, která dělá ty Wim kurzy, že ji znám, protože ona je kadeřnice, jsme potkali na různých projektech. Tak jsem jí zavolala, řekla, nechceš to pro nás udělat a my bychom do toho prostě chceme jít. A slovo dalo slovo, ona přijela, přivezla si víceméně um, na rameni tu, tu káť, takovou tu svoji stříbrnou. A udělali jsme to jako opravdu v tom kurzu, ono teda nutno podotknout, že člověk by neměl jen tak prostě bez přípravy vlézt do ledové vody. Ona sama říkala, že by, když třeba lidi nechtějí do toho kurzu, když prostě jenom se chtějí otužovat, že to úplně stačí, když si třeba doma každý den, po dobu já jenom několika týdnů, třeba poliváš jenom kotníky. No, pak třeba jdeš po kolena, pak třeba celý nohy, no, nemusí to úplně jako ledová voda, stačí prostě chladná trošku. Mm. A že už tady to má blahodárný účinek. Nás učila hlavně dejchat, protože ona říká, že když to tělo prostě poprvé bez přípravy vleze do té ledové vody, tak, tak, si řekne no. jako utíkej, takový ten boj, jako jo, musíš se zvednout a utéct a rychle pryč toho. A to adrenalin se ti začne pouštět do krve, do těla a srdce strašně rychle bije a člověk prostě najednou jako, co je, mara, co to je? tak nás učila celý to dopoledne a půlku odpoledne a dýchat, že opravdu not jako nutný si prostě jako nadechnout nosem, to vím, že říká řekla jako úplně v klidu soustředit se na to tělo a úplně v klidu ještě díl vydechnout, jako takovým brčkem a nedělat mezi tím pauzy, hlavně jako nezat, ten dech, neudělat hm, to je taková ta tendence, to jako přesně tohle udělat. Ano, jako, to udělat. A nebo takový, to říká, že spousta lidí chce nadávat. Jakože do prtů, já jsem, <laughs> jsem, děme, já jsem A vás řekla, zkuste to vydat co nejméně energie do těch věcí, prostě se jako soustředit jenom na to, co děl, na ten dech. A jak se soustředíš na ten dech, tak to i srdce se uklidní najednou. A to tělo si říká, aha, tak asi to je v pohodě. Já jsem během těch dvou minut, co jsem vydržela, ona teda výlby se neměla po než ty dvě minuty, tak jsem měla dva momenty, kdy mi bylo teplo. Že jsem najednou řekla týblance. blance, je mě teplo mi do to zvládnu, to zvládla jsem horší fochodňu s těma psama, dítě já se vlastně otužuju už několik let. <laughs> Jenomže pak jsem dostala strach, protože jak ta Blanka vyprávěla, jak různě ty lidi reagují, a že to je jako fakt je šok pro to tělo, ta voda byla úplně ledová, tam plávaly ty kostky ale nakonec fakt, když se sklidníš a ona na tebe mluví a ty děláš, přemýšlí o tom, co ona ti říká, nesmíš se tomu podat, když dostaneš šok, tak se z toho možná už ani nedostaneš. A to se trošku stalo Alici, že Alice prostě byla v tom šoku, by se nadechla jednou. A pak už se to s ní trošku vezlo, Blanka ji pak uklidnila a zase to bylo dobrý. Že jako začala chytat paniku. Přesně tak, ale pak se to bylo úplně v pohodě a vylezli jsme z toho ven, když vylejzáš, tak najednou máš pocit prostě, že jsi jako největší. Taková <laughs> bomba jednoduchý. A pak ti není zima, venku bylo minus sedm. <laughs> Ještě je studenější než v té vodě, ale ta voda přece jenom tu, to, vede trošičku mm, mm. jinak. A pak musíš hned cvičit, jo, protože oblíkat byl je, špatně hned, protože nějak to uzavřeš, to je jedno prostě. Takže jsme museli pak cvičit, dělat nějaký ty cviky, zadek hodně nízko, ať ti pálit, stehnat, to prostě je ten motor, který tě by zahřívá. A, ten, a byl to strašně dobrý pocit. Já jsem měla pocit, že jsem vylezla prostě na Everest a, neměl um, neměla jsem jako nafoukaný pocit. A spíš takový jako, že za sebe pišnej, docela klidnej musím říct. A co je pak to je jako důležitý, je v tom pokračovat, právě třeba těma kotníkama nebo těma kolenama studenou vodou a taky stolik neoblíkat. A je fakt, že teď, když jdu venčit a teď třeba minulý jeden byla strašná kosa, že jo, tak já jsem tu bundu, bundu, ani jednou nezapla. Měla jsem ji prostě otevřenou, neměla jsem šálu. Už nemocná. Ne, v pohodě, jako ne, fakt v pohodě, jenom trošičku, že kdyby měla, kdybych se začala klepat, tak už se obleču, ale, ale tak já právě často si tu bundu nezavírám, nebudu a mám ruce po té procházce, že jo, chodím už, ty psy mám prostě, já nevím, 15 let, takže. <laughs> Máš už jako konstantně omrzlý, omrzlý rupra, no Přesně že už tak, to nemám Furt. <laughs> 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 Takže budeš tam pokračovat, jo, v tom otužování. Um, trošičku, jako že bych zrovna chtěla lézt do kádě, možná, jako kdyby tam bylo víc lidí, tak proč ne, ale že bych si sama napustila ledovou do vanu. Um, to možná třeba, kdyby do toho šel můj manžel vím, že Maruška to taky už jednou zkoušela. A když se vrátíme k tomu projektu tý chalupy, máte nějakou časovou představu, jak dlouho by vám to mělo trvat? Co nejdíl. Moje představa zatím je rok. Každý říct, že chceme natáčet, chceme ale dělat různě jako speciály, potkat nějaký lidi, kteří třeba jsou opravdu jako experti, kteří nám pomůžou, protože Martina tam má i sad, tak jak se postavit a tady ty sadový domy, stromy, a vůbec strávník, barák, vlhkost, ale i takový jako lifestyle věci, jako právě co si udělat hezkou terásku a něco ugrilovat a mít tam kamaráda, který jako fakty profesionální prostě jako grilovač, že takhle řeknu. Ale chceme, uh, chceme, i do mojí zahrady, do tátový zahrady, vyzkoušet různé věci. Prostě trošku, trošičku jako i lifestyle a během toho zrekonstruujeme ten barák a, a už se jako necháme, vdechneme nový život té zahradě. Takže každý týden v neděli v 10 by měli další díl, maximálně pět minut. Uh, chceme i, aby lidi třeba nám psali, dávali nám různý typy. Chceme to prostě udělat jako tak, pro ty, takový to do it yourself, uh, my něco ukážeme, vy nám taky pomůžete a vlastně to všichni dáme. A je to takový prostě projekt pro nás, který nás hlavně dělá šťastný, má obako vidíme, jak to ještě půjde dál. Nejradši bych to dělala už až do konce života, třeba nějaký jiný domy. tak třeba s tím budeš jednou živit, teď. No. <laughs> Když uh, vy máte vlastně taky s rodinou chalupu, pokud vím, je vůbec možný se jako starat právě o dvě chalupy na, na jednou, protože já teda, my chalupu nemáme, ani jsme nikdy neměli, ale co já vím, tak všichni říkají, jak je tam vždycky moc práce. Je. Takže jako jestli to vůbec nějak jako časově a... a... jako jde to. Já teda musím říct, že letos jsme měli, jak můj muž, i Loni vlastně, i já, strašně moc práce. Takže jsme odjeli nějak, na konci září jsme odjeli, zase se odstěhovali by do Prahy, pak jsme přesli to víceméně furt tam. A byla jsem tam dvakrát jenom pro nějaké věci jsme tam prostě v tom baráku celou zimu jako nespali. To znamená, mm. ten je tak na 7 stupňů, aby nezamrzla voda. Ale od jara tam začínáme jezdit, já miluju prostě ruce jako v zemi, záhonky, kitky. Tady to já zbožňuji, já to vždycky udělám na jaře krásný až do toho podzimu. A pak se mi to většinou nepodaří pořádně ani zazimovat, nebo prostě předem fakt jenom jako na odpoledne zazimovat, ty kitky uklidit, nábytek a tak dál. Přes to leto to jde, ono, když nemáš hodně těch kytek, nebo máš kytky, které se zalijou sami, nebo tak naravno jsem, před dvěma rokama jsem zjistila, že existuje zavlažování, který, když nemusíš mít přívod k vodě ani k elektrice, takže jako na balkon, to je třeba super, máme na tom, na tom, na chalupě vlastně i balkon, kde kytičky, a když jsme třeba tři neděle nepřijela, bylo vedro, tak, tak mi zahynuli. Normálně je věc, kterou si jako namíříš na slunce, má to hadice jedna, de, jedna to, jako tahá to tu vodu vlastně z kýble, můžeš tam má kýbl vody a ono ti to, to s tím sluníčkem se ti to nabíjí a nařídíš to, jak chceš, jestli to by to zalivalo dvakrát denně nebo jenom jednou denně, pět minut, deset minut a ono to kape potom do těch kytiček. A takhle už dva roky máme nádherný, prostě jako ten balkon na, tý chatě, máme prostě furt zelený, kytičkovaný, protože to prostě ono to občas doluju vodou, ten kýbl a ono to jako pracuje za mě. Takže tady to je perfektní. A samozřejmě, když člověk nechce moc pracovat, tak si na začátku zařídit všechno tak, aby to nepotřebovalo prostě neustálý opravy. Takže musíš jako na začátku to Udělat super, a možná nemoc záhonu a, a udělat si takovou jako spíš zahrnu na divoko, a nebo taková robotická sekačka, ale to už je drahá záležitost. No. Takže nechat tam louku a oni se zvířata mají radost. Jo, no, by se mělo i nechávat pro ně nějaký tak, místo k žití, přesně. že jo? Že mají všichni vystříhaný ty no, to já jsem anglický trávník. Tak. tak. A to já i přemlouvám tátu hodně často, on má na zahradě kus, kde má fakt jako jenom stromy, tak kvůli mě už to tam často neseká, protože tam jsou ty zvířata, že jo? Hlavně to pak rozkvete, je to krásný. <laughs> a kdybys měla mít ještě nějakou další chatu, kde v České republice bys chtěla mít, kde to máš nejradši? To jo, no, já bych chtěla na horách, něco prostě s krásným výhledem a nejradši nějakou roubenku, protože bych ušila ty krásný kostičkovaný závěsy. <laughs> chtěla bych mít ty vokínka takový ty malý, chtěla bych mít uh, pec, kam bych si mohla lehnout, kam bych dala ten hernec s vodou, že by to prostě vypařilo, že tam bylo hezky. jako, school, jako No přesně, chtěla bych něco old school, ale úplně ne ve svahu zase. Já, tak když, tak když máš věk sny, tak si může přát, že Úplně ne ve svahu, a aby tam byla prostě kus nějaký i rovný zahrady. A nebo se mi moc líbí šumava, nebo Jižní Čechy, prostě vůbec. To je jako taky moc krásný. A někdo u řeky. Já jsem se jednou skoro koupila roubenku, byla jsem úplně blbá, že jsem to neudělala, protože jsem to na mě našetřeno. A zrovna jsem byla sama, a nikoho jsem neměla, a nikoho jsem se nemusela ptát. A nádherná roubenka a na křivokládku. To bylo jako fakt kousek od Prahy, to bylo nádherný, nádherný. Mm. Ale bohužel jsem to pro, no, to bylo jako fakt super, tam na konci té zahrady tekla řeka. No řeka, potůček, ale prostě zahrada byla krásná, rovná, bylo to i se sklípkem, Yeah. <laughs> no, tak potřebovalo to rekonstrukce tím, jak jsem byla sama, tak jsem se toho lekla. Ale byla jsem mladá blbá, teď jsem starší a chytřejší. Tak možná jednou. <laughs> tak třeba přijde zase nějaká, cvrkne nějaká roubenka do nosu. <laughs> uh, ty jsi teda docela velká, bo, hodně vášnivá zahrad, zahradnice, zahrádkářka, uh, protože, co jsem i viděla na tom videu, tak ty jsi tam přiběhla a hned si říkala, kde co vysázíte a no. přesně ty pelargonie do, do okyn a uh, tak. Uh, uh, ty tvoje macechy tam po sobě tak koukaly, jako no, Ježíš Maria. Ne, protože oni mě znají, já když stroně jsem tank, oni se mi dokonce i vysmáli, protože na minulý natáčení jsem, já jsem všechno, když mám prostě plán a když mám tu, tu šťávu a chci, tak já jsem to všechno sepsala, přesně co musíme natočit, plán na jiný, kdy budou který díly a tak dále. Všechno jsem jim to secvakala, výraz, výrazně má udělala a, a teďko jsem jim koupila jako ty tvrdý desky, kam si ten papír můžeš přicvaknout. Koupila jsem jim a, takový ty průhledný desky, kam si tady ty tvrdý desky můžeš zandat. Jsi byla ve svém oblíbeným papírnictví, no. že? do toho jsem natakala papíry, koupila jsem každý tři zvýrazňovače, pastelky, ještě jim tam musím dát nějakou tušku a, a nějaký notes a takovýhle, protože prostě chci, a jo, a ještě jim to popíšu samozřejmě, takže já měla vykreslen tam jejich jméno, se tam ještě vytisknout to naše logo, který se nemysláte, to je s tím srdíčkem a tak. A celý víkend jsem dělala webové stránky a no, hele, začíná, já když si něco chytne, tak mě to hrozně baví, jenom se děsím, co bude z naší chatou, když budeme celý léta teďko trávit právě u té Martiny, protože já už jsem celou noc myšlela tam, jakou barvou na ten plot, co se právě budu ptát taky. A nebo budeme ptát těch našich sledujících, začínáme na YouTube, myslím, že 93 odběratelů. Takže <laughs> já myslím, že to bude úplně krásný projekt. Já doufám, mě to, bych to strašně baví. A jako, um, musím říct, že je vidět, tak Martina jasně, je to její barák, ale uh, je vidět i na Alici, že se to hrozně užívá. Um, protože protože um, to přece není to úplně jednoduchý, když se člověk řekne jako ty přátelské vztahy mezi ta druhá žena, pak třetí žena. Každý ví, jak to vždycky je. Když se manžel prostě skončí s jednou, začne s tou druhou, tak vždycky většinou se nemají úplně v lásce. Je to i, nemusí to být bývalý manželky, to být bývalý přítelkyně, že jo? víme, jak to je, ty po sobě vždycky trošičku mají spolu problém. A je to tak krásný je vidět, jak se mají rádi ty holky. Je to prostě super, já, to, já na to vždycky koukám a je to hrozně hezký, jaký na to jsou reakce třeba i na Instagramu, jak lidi prostě píšou, že to je neuvěřitelný. Dokud jsem ale i zaznamenala uh, od kamaráda, že třeba říkají, že tak je taková ta jako někdy i nenávist, bohužel. Cože? Děť tam opustila, jak to, že to je žena, kamarádi, to je hnus. Když si říkám, a není to naopak hezký. Že třeba můžeme jít jako i vzorem, že to jako opravdu jde, že člověk, jako je, je, to někdy těžký, přiznám se, ta cesta nebyla úplně jednoduchá, ale je hrozně krásné na těch holkách, jak já jsem byla dcera, já jsem byla vždycky vítaná, že ale to je to hezky, hezký vidět na těch holkách, jak prostě to jednoho dne hodilo obě dvě za hlavu, podali si ruce, zastali se nejdřív jako známýma, pak se stali kamarádkama a tím naším projektem, to je Já čumím. Teď, když mm -hmm. jsme právě natáčeli zase, tak oni přijeli a objímali se a Alice, ta aktuální žena, řekla Martin, jaký to sluší, jaký to ty kamarádky všechny říkají, jaký to hrozně sluší, jak to dělá přes tu padesátku, jak to krásně. Martina měla úplně oči, objímali se, já jsem tam stála, to bylo opravdu, jako do hrát jenom takovou tu... <totipra> <tipra> Titanic, jo, hudba. No tak uvidíme, jak to bude vypadat po pár nějakých těch týdnech, jestli si <laughs> začnou být na nervy. Může být někdy taky problematické, <laughs> ale tak dobrý. A ještě s tím zahraničením. Kde ty si vlastně na to přišla? Nemá na tom zásluhu trošku i třeba vaše Knoj Barta, protože já si vybavu jedno video a to už je díl, kdy on ti tam úplně nadšeně ukazuje svoji úrodu a co všechno prostě tam má za rajčátka a ty si tam tak jako spíš z něho, jako děláš srandu. Dělám já ho miluju a dělat se z něho srandu je hrozná uh, legrace, protože my <laughs> taky máme rajčata, že jo. A on je úplně jak můj táta. Já jsem vyrostla, v, já jsem trošku tatínka, já jsem vyrosla v tom, že táta měl vždycky tady tu obrovskou zahradu a na ní měl prostě řádek rajčat. A potom třeba jsme šli k sousedu, to díru v plotě, a tam žila Lenka a táta řekla, Leno, ukáž no, ukážte tvoje rajčata. To mu říká, nečatote, to jsou borůvky červený. Pojď se pát mě A takhle oni se prostě furt hecovali. Já vždycky jsem přijela na víkend, táta hrozně vždycky chtěl být z té přírodě, jak jsem přijela třeba na víkend za tátu, z bráchu, z mámu. A táta vždycky mě vzala za ruku nebo nás všecky a pokuš ten skleník a říkal, podívej, to jsou ty moje rajčata. Teď chodí, každý celý na to chodí a říká, běž si prvo kurky, jak tam asi 50. Tak já jdu, musím mu ukazovat, že fakt jsem si třeba pět okurek vzala, a pak do nich kousa, tak jsou dobrý a tak. Takže mám tady to od táty, proto si rozumím právě i s Vaškem, protože to je takový kutil, něco taky strašně baví. On je spíš na tu zeleninu, co si jako on takový ten lovec, že jo, sběrač, lovec. Já jsem spíš ta žena, která ty kytičky. Myslí, kytičky, polštářky. Já bych tak mám v každém koutě mojí zahrady nějakou, nějakou, sedačku s polštářkama. Pak nemáme nikde střechu, takže já to zase uklízím vždycky, že jo. Já to ráno všechno vyndám, ubru vázy pro stírání, pak jde mrak, já to zase všechno uklidím. Já si jako... A se nenudíš, no? No, ne, já se fakt nenudím. <laughs> Mě zaujala tak, takhle ještě, s tím Vaškem, máte něco v plánu, ještě nějaký společný projekt, protože já jsem myslela, že toho máte spolu víc, ale vlastně našla jsem jenom nádhernou písničku z Eurovision v uh, roce 2015, Hope Never Dies, a pak Barvy země mm -hmm. a byla si i hostem jeho koncertu. Ano. Máte v plánu nějaký další, další projekt, nějakou další, další písničku nebo spolupráci? Teď úplně ne, on mě vyměnil za mladší a hezčí. Za Jevo Burešovou? Mladší možná, hezčí nevím. A um, my jak toho máme strašně moc, my jsme si spolu zpívali i v té rock symfonii, vlastně s tou zlínskou filharmonií. bylo toho hrozně moc. Jednou um, jedno jsme plánovali koncerty, měli jsme asi pět koncertů nebo šest takový miniturné. To nám bohužel zničil covid a jak jsme to několikrát posouvali a pak se to zase přesouvalo a zase přesouvalo. Už pak člověk nemá moc elan. Ne, tak jsme to pak říkali, že to zrušíme to a uvidíme prostě třeba jednoho dne přijde něco jiného. Uh, říkali jsme si minule po telefonu, že bychom mohli udělat aspoň třeba jeden koncert někdy spolu. Otec je takový trošičku komplikovaný k tomu, že já mám svůj kapelu, on má svoji a dvě kapely najednou někdo nezaplatí, ani se nechtějí úplně všichni hmm. spolu Mají se rádi, ale to je takový, který bycí, a tak jako postavit tam dvoje bycí, to znamená další 20 mikrofonů a větší pult a tak. Že, ale určitě to jednou uděláme, protože se jako fakt se máme rádi, často si píšeme. My, my si, si máme takovou novinku, že si furt namlouváme zprávy za ním křičí ty holky, <laughs> za mnou štěkají psy, <laughs> tak uvidíme. Já si myslím, že ten svět je tak hrozně krátký, ten svět je velký, naše malá je ale malinká a my se máme rádi a na ty lidi, který máš čas, si vždycky uděláš čas. Já jsem si všimla a pamatuju si to právě i z jednoho koncertu, kde jsi byla hostem v Karlíně. I teď, jak jsem koukala včera na to, na to Hope Never Dies z uh, Eurovision, tak ty vždycky přijdeš ve vysokých podpatkách, během zpívání si sundáš a pobíháš bosky. Má to nějaký hlubší, ten rituál, má to nějaký hlubší význam, než jenom to, že z toho bolí nohy? <laughs> Spívá se ti pak líp, že máš třeba větší stabilitu, můžeš no, se no, určitě, dobrá Já úplně jako na podpatkách zpívat neumím, protože je vždycky pro mě horo, zpívat na zpívat naživo v přímém přenosu na podpatkách. Protože ještě přímý přenos, toho jsem nervózní. A ještě na podpatkách, to je prostě pro mě jako děs um, já jak jsem zvyklá s tím mojí rokový kapely, já prostě nosím ráda plochý boty, tenisky nebo něco martensky, nebo, uh, protože v tom se já dobře chodit, dobře skákat a já prostě skáču a dělám rokovou hudbu. Já nechodím po tým, co mě mi mě vyště, abych udělala, uh, a ještě třeba zatancovat a udělat nějaký. když se na těch podpatkách hejbeš, tak je, jsi stabilnější trošičku, než, než když stojíš, jenom. to se pak začne vrávorat a ta potřebuje ten držák uh, na ten mikrofon tak, aby nespat. Ale um, to začalo tím, že jsme jednou byli na, na turné s mojí kapelou Die Happy, uh, na Amplakt vlastně, turné akustický, a já jsem tam chtěla mít prostě krásný bod. Koupila jsem si fakt takhle vysoký lakovky, sice plas plato, ale stejně prostě byl takovýhle nádherný a nosila jsem je a ty byly, naposledy se mi mě právě měla na Eurovizi, protože při tom posledním vystoupení jsem šla z těch schůdků a urvala se mi celá ta špička vlastně od toho, toho podpadku, nebo od toho platové předu tak jsem věděla, aha, tak to znamená, že tím to prostě končí tou Eurovizí. A, ale tenkrát na tom turné s Die Happy, s mou německou kapelou, se to prostě stalo, se to stalo že já jsem furt seděla na takový vysoký židličce, ale, ale i když to bylo akusticky, já to prostě nevydržím sedět, tak jsem se vždycky stoupla a vrávala, vrávala tam mezi lidmi na těch podpatkách, že jsem se jednou na ty boty, jsem vzala a hodila se je prostě za sebe na jeviště. A lidi se strašně smáli a já pak v bota, teda v šatách čančana bosí nohy prostě tak. Pak jsem s nimi takhle kejvala na té mojí barové židličce. A to se stalo takovým jakoby mým typickým. Pak už jsem je vás házovala vždycky, vždycky jsem přišla na náviště, Trvalo to někdy půl koncertu, někdy jenom dvě písničky, někdy deset písniček, záleželo na tom. Takže to, to vlastně vzniklo ode mě, jakože jo, přijdu jako dáma, ale pak jako na to prdě, nekam, jsme tady mezi sebou, kamarádi, na jako prostě, i, bylo, Marta. prostě tak. V lednu si dávala na Instagram fotku, kde si psala, že máš hlavu plnou nápadů a i těch zlobivých. A mě by hrozně zajímalo, co to znamená a co v tom případě jsou zlobivý nápady, protože on to zní docela sexy. Jo. No to jsou takový nápady, které nemůžu publikovat. Jo, takže, takže je to tak. <laughs> jo, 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 jo. Jsou to sexy nápady, takže se manžel má na co těšit v letošním roce. Jo. No, si bude mít pracovat trošku, on hrozně, on hrozně pracovitý a on si, on si pořídil uh, svou gynekologickou praxi, to byl jeho veliký sen a ještě pracuje někde jinde, takže on prostě má uh, tý práce až až, takže on odchází v půl osmí ráno a vrací se třeba v osm večer domů. A uh, tam jich viděl tolik, <laughs> že padne na gauč a je mrtvej. <laughs> Možná proto tam někdo zlobivý nápady, protože jako... <měk> Chápu. Učitě ne, já jsem já si Já jsem musím zařádat o termín. Já se nahlásím jako tři různý ženský, abych tady měla víc času. A řeknu se střice se, na oběd. Tak, a to je můj zabivý plán. No, hezky. Ne, na tak. ginekologickém křesle, že jo. To o tom jsem asi teda ani nikdy nesnila. A <laughs> že mám taky pár nápadů. Ne. Uh, no, nemůžeme se nepobavit taky o moderování tady u nás na frekvenci 1. Ty moderuješ tady každý všední den od 10 do 11, jednu hodinu. Uh, vždycky si říkala, že to strašně baví, platí to pořád. Čím dál tím víc. Jako fakt. Na začátku jsem měla hrozný strach, protože mě prostě vzali, hodili do vody a jako vysíláš. A po půl mi řekli, tak a vědko by bylo dobré, kdybych chodila každý den. A já vůbec nevěděla, jak se připravuje člověk jako na hodinu vysílání, co to jako vůbec plácá, nemůže formulovat o sobě, to je by byla nuda, že jo. A tak jsem se nějak, nějak, vypracovala, dostala jsem teda pár i takových lekcí od různých lidí, kteří se mě třeba dali a řekli, hele, je lepší, že říkáš tak, tak, tak. Um, Třeba můj kolega Robin, ten mi často, často radil nebo i radí, um, abych třeba neřekla furt nějaké věci stejně nebo tak, že se prostě učí, ale už tady jsem čtvrtým rokem, já to vůbec nechápu, <těk> to je prostě vlastně neuvěřitelný. Že jako a, furt jsou ty nápady a že furt jako... nápadů je miliarda a hlavně ono se furt něco děje ve světě, takže i to komentovat, a když třeba do politiky se moc nepouštím, protože um, nejsem tady od toho, abych v rádiu říkala, je to, co se děje s Martou Jandovou a ne politické rozhovory s Martou Jandovou. Taky nechci rozčit pár posluchačů mými a víme názory. Občas něco řeknu, ale spíš prostě chci lidi pobavit, protože přece no mezi 10. a 11. všední den lidi ještě vědí, kolik mají práce před sebou. Že? Tak chci být spíš. Já mě to baví říká takový jako um, různé zajímavosti, nejenom ze světa, ale třeba prostě vůbec, jako co člověk třeba neví. Třeba dneska jsem říkala, že horká voda zmrzne rychleji než studená voda to není to pochopitelný, už jsem zapomněla proč, ale je to tak, to tam zůstalo v té hlavě. <tějí> to nějakým vodíkovým vazbám, víc, víc už nevím. A, takže to, to mě hrozně baví. Mám dny, kdy a, mluvím třeba dneska, mluvím strašně rychle, protože se občas zašmodrchám, že to jako zašumluju, já to vím, ale naučilo mě to mluvit pomalej a srozumitelněji, takže když se opravdu soustředím jako teď, tak dokonce mluvím i spisovně. A, když se ještě bojíme o tom moderování, Několik moderátorů našich frekvenčních má svoje osobní hejtry, mm -hmm. obzvlášť teda jednoho speciálního, mm -hmm. a to je opravdu jako dlouhodobý, vytrvalý, uh, uráží, skoro až vydírá a tak. Baví ho to, očividně, dělá to dlouho, ale je není… To muž? Asi jo, hmm? uh, nicméně není úplně nápaditý, teda originální, to na tom bych teda měl trošku zapracovat. Uh, fanoušku máš jistě hodně, máš tak nějakého takového svého dlouhodobého hejtra? Mám, um, ale už jsem zacházím trošku jinak, než, než dřív. Dřív jsem to tam jako schválně nechávala třeba na těch sociálních sítích, aby jako lidi viděli, že mi to jako nic nedělá, že klidně něco to píšu. Teď, když mi napíše třeba něco, třeba, třeba, třeba to se ti moc nepovedlo, Marto, to tam nechám. To je pořádně hezky řečeno, hezky. Je to prostě upřímný, je to upřímná kritika. Ale když mi někdo napíše, můžu to říkat, můžu mluvit prostě, meleš sračky, ty krávo, a už vypadni z toho rádia, ty kosoštverče a takovýhle, tak to tam nenechávám, protože nechce, aby to uráželo jiný lidi. Hlavně už vím, že i jako mladší děti jsou na Instagramu, nechce, aby se, to prostě tam, aby se učili takovýhle způsob komunikace jako anonymní, to mi přijde úplně jako na palici. A já už to nekompromisně mažu urážky a hnusné věci. Podívám se, nejdřív to člověka zablokuju, protože ať ten člověk prostě nechodí ke mně do obejváku v sociální sítě, to je, to je, moje. Když se mě chce podívat, se podívá, ale psát tam urážky odporný, hnusný a lahcí pni, ty krávo. To je jako fakt, člověk to nepotřebuje ke svýmu životu. Já jsem tomu člověku nic neudělala osobního. Nevím proč, prostě chtějí, oni se tak chtějí blbě, já vím. Ale stejně tě to někdy ublíží. A vy jste jako rodina takový hodně semknutý a co vidím tak na sociálních sítích, tak i často se vídáte a opravdu jako je vás dost, uh, co, že se scházíte takhle. Jak se vám to jako daří? Ještě takhle s vašima jako, uh, s vašima profesema všema a to, jak, jak je možný, že máte čas a takhle jako chuť se pořád takhle scházet, ať už na obědy, na večeře nebo tak? To heslo, co jsi jako řekla, ta chuť, uh, ta chuť je pro, opravdu veliká se vidět. A hodně to teda dělám i já, hodně to dělá i můj táta, my oba dva jsme takový, že potřebujeme ty lidi kolem sebe, že se prostě cítíme šťastný a, a jde to. Jde to. Já třeba, když se jako vymýšlím, právě proto třeba ten Londýn s Alicí vlastně, já když si něco vymýšlím rodinného, tak okamžitě volám mojí rodině. Nechcete jet vy taky, vy taky, vy taky, vy taky, vy taky. Pak to celý zařídím. Teďko třeba nedávno slavila zase moje sestřička, tam měla třicátiny, tak zase obvolala, zařídila všecko ona. A je to prostě super. Je to super. Já jsem zařídila stejný, stejný pyžama. Měli jsme všichni, i kluci měli holčičí pyžama, teda, ale to vůbec nevadilo, ve velký, ve větší velikosti. A byli jsme celý víkend v chalupě, celý víkend v pyžama a bylo hnusně prostě. A vařili jsme, jedli jsme, popíjeli, a povídali si a je to hrozně fajn a doporučovala bych to jako opravdu všem rodinám, si třeba udělat, já nevím, jeden víkend, jeden, jeden den, jedno odpoledne, jednu za dva, tři měsíce, se prostě jako potkat a opravdu si ten čas dát a jít do kavárny, semknout se nebo něco takového. Jako je to fakt strašně fajn a člověk by se až divil, jak to tu rodinu dá víc dohromady. Protože najednou, když běžíš. Aha, a co řešíš? Když se tak člověk jenom se napíše to SMS, jak se máš, tak ten člověk nedá jako ten svůj, ten svůj vnitř. nevíš, na co se toho člověka máš ptát. Hmm. I když je to tvoje rodina, až na to, jak je, co doma, jak mám to klape, nějaký novinky, jdete na dovolenou, co, jaký byly Vánoce. To jsou všechno takový otázky se zeptáš i kolem jdoucího. Ale jak se s tou rodinou stýkáš víc, tak už víš, co někoho těší, co někoho trápí. Je tam si si na příjmečky. Táta byl na tom turné na Slovensku, jaký to bylo. Tam někdo onemocnil, že šmaré, jak to. A pak ta faninka přišla s kitkou, že to je super, jak se cítil. Hele, a co ty, ty jsi říkala, že jste byli na tom lyžování, co ty domíjeli, že je dobrý, jak, jak se je kop. A najednou prostě ten, a najednou člověk má pocit, že ty druhý zná ještě líp. A tu rodinu to fakt dělá silnější. A čím více ty lidi vidějí, tím více se i začnou. A říkám, se furt jako učím, když se ti něco nelíbí, tak to do okořitě říct. Třeba když někdo prostě ti šlápne na koří oko kostí říct, hele, promiň, ale to mi nebylo příjemný. Ježiš, pardon. A člověk to najednou ví, je to vymetený z té hlavy a pokračuje se na... Už nám pah, musí na tě nemusí znovu přemýšlet. Přesně tak. Já jsem tady asi před půl rokem měla tvýho synovce, úžasného muzikanta hmm. Petra Jandu, a ptala jsem se ho právě, jestli takhle na začátku své kariéry má problémy s tím, hmm. že na něj lidi koukají, jako že má od. Dědy od svého táty, protekci. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli ty jsi to měla stejně na začátku, nebo jestli se třeba i najde jako občas situace, ještě dneska, kdy vlastně jako někdo hmm. se snaží jako říkat, že jsi hmm. že protek, protekční. Ale měla jsem to od malečka, byla jsem dokonce šikanovaná u učitelky, prostě v první, druhé třídě, která mě nenáviděla vůbec nemysl, z nějakého důvodu. A, a, ani jako dítě jsem to tenkrát nevnímala, myslela jsem si, že prostě to takhle dělá všem, ale pak i na srazech pozdějších, třeba 20 let, prostě po, po tom, co jsme se učili jako spolužáci, tak uh, přišli nějaký spolužačky a říkali, že ta by měla spadý, no, teď úplně nenáviděla ta učitelka. Mě bylo 6, možná 7 možná let. neměla ráda olympiky. No. Je to možné, ale já jsem na to nemohla. Já jsem byla <laughs> jako Jasný, ne? já jsem nebyla jako zlobivý dítě moc, jo. až potom samozřejmě, ale v 6, 7 letech jsem byla fakt hodná. Ona mě třeba na škole v přírodě nepustila na záchod. Takže jsem pak uh, se musela se ulevit do igelitové tašky že mi řekla, že jdu zpátky na pokoj. Už ostatní chodili normálně, já jsem nesměla. A tak to bylo furt. A potom střední škola ne, to jsem měla pocit, že to bylo všechno v pohodě, ale spíš to si, ty anonymové. Nikdo mi to neřekne do očí, samozřejmě. Ale vím, že prostě třeba i zpěvačky na konzervatoři, mi řekla jedna holka, co tam chodila, že i ty mi mějou pozadí, že nic neumím a tak dále. A v Německu jsem, jsem, se s tím nesetkala, protože tam Olympik až na pár krajanů nikdo nezná vlastně, takže tam jenom řekl jako Marta z Čech, jo, to je nějaká zpěvačka, to je dobrý. Jo, ale, to... ale pak jsem to zažívala hodně, když jsem se vrátila z Německa. Když jsem vlastně, to už je 13 nebo 14 let, už ani nevím, to byl jako 14. rok vlastně, co jsem tady zpátky. A začala jsem hrát v muzikálu, pak mě z něčeho nic řekli, že mám mezinárodní zkušenosti, z toho a úspěch s kapelou prostě na západě, jako v západní Evropě. Jsme natáčeli v Americe a tak, pracovali proto mě chtěli do, do porodcování Superstar, s tím jsem se vlastně stala slavnou během pár měsíců. A to tenkrát chodilo jako opravdu, že mi to všechno zaplatil táta, že mi to všechno zařídil, vyšlapal táta. Ale to už jsem byla v takovém věku, že už jsem si to nebrala k srdci, protože úspěch v zahraničí mi dal. Už si toho měla, to mělo to, že to už mi bylo jedno. A i do teď občas někdo někde napíše, ale to jsou takový ty komentáře, který si nikdo nečte, někde pod nějakým článkem. A ty já nečtu taky. To je, občas mi to vždycky někdo řekne, nějaká třeba kamarádka, že která, když jsme se s kamarád s nějakýma maminkama, jako od spolužáků Marušky ze školy, tak ty, jak mě znají, tak najednou si přečtou komentáře pod nějakým článkem, já nevím, nějakým, v nějakém bulvárním prostě článku. A pak řeknou, oni tam píšou o tobě tohle, říkají, že to nečtí, oni prosím Oni nejsou tě. branže, oni nevědí, že Přesně je to normální. Tak, a nevidí, že to je normální, <laughs> normální že to, ne, že to je pod každým článkem, že jo. A i když tam někdo zasadil kytku, tak to napíšu, občas o tom píšete, ona to kytku zasadila, to je prostě, chce se zviditelnit, kráva, já nevím. Takže to vůbec nemá cenu. Um, už mi to je jednou už to vím. co se malinko bojím, je že to bude mít moje dcera, Maruška, Uh, samozřejmě ne, pokud nepůjde v mých šlépějích, ale zatím se furt krotí před celem zpívá, tančí, uh, kreslí, skládá písničky. Zatím to vypadá, že se malinko pomamila a podědovila, nebo jak už se to řeklo. Ale já jí to vysvětluji od malička. Vysvětluji to, že tak to prostě bejvá, že někteří lidi kvůli tomu nebudou mít rádi, někteří tomu naopak jí budou mít rádi. A ona si to začala všímat až teď, že třeba někam jdeme a ona, mami, ty jsme, já jsem vystoupala z auta, slyšela jsem, jak ty lidi říkají, že podívej, to je ta Jandová, mě to nebylo příjemné říká, hele jo, tak to prostě je, ale uh, zkusím na to zvyknout. Tak bude ale spoustu mnohem víc lidí, který vystoupí z auta a oni řeknou, je hele Jandova! No, a nebo spoustu kamarádů, který budou kamarádi jenom kvůli tomu. Hmm. Tak to někdy blbý, <laughs> ale uh, myslím si, že když si to tak jako vysvětluju pomaličku, takže i já jsem si to dala dohromady. Taky jsem uh, možná byli kolem nějaký lidí, kteří jsou na kamarádi jenom kvůli tomu, ale člověk se naučí, člověk se naučí a člověk pak vidí, jak, jak ty přátelství jsou. Tak jo, tak já moc děkuji za rozhovor a já těším se na výsledek s chalupou. Jo, děkuji. Můžeš někdy přijet na návštěvu? Tak jo. Vy tě vezmeme <laughs> natírat ty ten ploc? Jo, tak já vám pomůžu. <laughs> Frekvence jedna.